Dobrý den. Všechny pozvánky do Plzně lákají téměř vždy na ty samé věci. Pivovar, nejvyšší kostelní věž v České republice nebo na druhou největší evropskou synagogu. Já bych vás však rád pozval do části Plzně zvané Bolevec. Právě se nacházíme v centru samotného Bolevce, konkrétně pak na Bolevecké návsi, která je i s přilehlými staveními od roku 1995 vesnickou památkovou zónou. To jakoby zázrakem přežila systematickou demolici za dob socialismu a následnou výstavbu panelového sídliště. Začněme však samotnou historií Bolevce. Ves Bolevec je písemnými prameny poprvé zmiňována roku 1382, kdy Bolevec vlastnila kapitula svatého Apolináře na Novém městě pražském. Město Plzeň odkoupilo Bolevec roku 1460, a to s úmyslem založit zde rybniční soustavu. Stavba rybníků byla zahájena hned v následujícím roce. Celkem 10 zemědělských usedlostí a 12 chalup bylo v Bolevci uváděno ještě v 18. století. Od druhé poloviny 19. století však nastal prudký rozvoj obce, k němuž přispělo zakládání nových podniků v blízkém okolí. Jednalo se mimo jiné o kolomazné pece, pískovcové lomy a cihelny, uhelné doly a později o zkušební střelnici škodových závodů na Orlíku. S Bolevcem je bohužel neodmyslitelně spjata i katastrofa, která se odehrála 25. května 1917. V muniční továrně škodových závodů došlo k mohutné explozi, která je označována jako bolevecká katastrofa. Událost inspirovala Karla Čapka k napsání románu Krakatit, jelikož kouř z Bolevce byl vidět až na zámku Fiši, kde Karel Čapek tou dobou pobýval. V Bolevci i přes jeho rozsah nikdy nestál kostel. Na mši se chodilo většinou na Roudnou do kostela Všech svatých anebo na náměstí do chrámu svatého Bartoloměje. Tento mariánský sloupek, někdy tady zvaný Pechátovská boží muka, pochází z roku 1690. Původně stál při silnici na Záluží, nastávající místo byl přenesen v roce 1985. Historickému jádru Bolevce dominuje usedlost číslo popisné 1, neboli selský statek u Matoušů, který je cenným dokladem vesnické architektury na Plzeňsku. První zmínka o tomto dvoře pochází z roku 1635, ačkoliv statek samotný bude výrazně starší. Tato kompaktně zachovalá, mimořádně hodnotná usedlost nemá svoji zachovalostní obdobu na celém Plzeňsku a je přístupná veřejnosti. Druhým velmi významným místem v Bolevci je rozsáhlá soustava boleveckých rybníků. Od svého založení rybníky sloužily k chovu ryb, zejména kaprů, ale i okounů, štik či línů. Na počátku 20. století ovšem vzrostl zájem o rekreační koupání, zatímco rybníkaření ustoupilo do pozadí. Bolevec a jeho okolí má rozhodně co nabídnout, a proto vás zvu k jeho navštívení.